Ale poslední kolo před derby, je tam něco zajímavého? Dělal bych dvě věci, ale šel bych proti týmům bez formy, to znamená proti Viktorce Plzeň a proti Baníku. Jednička Slovácko. Plzeň nemá formu, jo, jsem si jistý. Jsem si úplně jistý, ale víc nebude sama. Plzeň má výkonnost, nedává góly, chybí útočníci, tam si myslím, že se to nabízí. U Slovácka bych... Trend, ano. A u Slovácka bych počkal, jak dopadne dohrávka v Jablonci. Pokud Slovácko tu dohrávku nezvládne, tak je za mě o to větší šance, že zvládne zápas s Baníkem, který je úplně hrý. Ale podívej, ale od Fortuny skoro dva kurz, jo. To je nabídka. To se dá hrát. Ale ono už mimochodem tam na Slovácku je nakvašený z té prohry na Bohemce. No ale kdybudeš dvakrát nakvašený, tak to je ještě lepší. Ještě já bych pocitně doporučil 2,5 gólu a víc na Spartu v Pardubicích, Pardubice Bednici. Sparta dva zápasy na hře, kdy nedala aspoň ty 3 góly. Za mě se to vyloženě nabízí. Nevíme, jestli bude do brány Markovič nebo Budinský. A ten Nica je dobrý gól. A Nica je prostě obrovská strana. Zná Čonča nějaký gól hlavou, nebo nějaký gól dá, jestli ho uznají, to nevíme, ale nějaký gól asi dá. Ty nás nechají na to. Není to na zemi, jenom to zvednou.